Čau. Čau. Tak teď jsme v Novém Mexiku, na hranici státu Nového Mexika, městečko Aztec, a zastavili jsme se při cestě do Denveru v azteckých ruinách. Nějaké původní domečky a původní bydlení postavené těmi Aztéky, kteří odsud odešli 12 let. Ne, 1290 nebo tak nějak, v roce 1290. Jo, 1290 a nikdo neví proč. Co je to? Sklad na jídlo? To se neví. To nic neví. To bylo také se neví. Ne, to je to jedině napsané. To je to, co je tam. To je jedině napsané. V tom muzeu. No, ale tady je napsané, že se neví, čemu to bylo. Tak neví, na co to bylo. A všechny díly jim narušovaly stabilitu akorát. A dělali jim moc. Dobře, co tam lezeš. Ideální na moji výšku. No, tohle je další z ceremoniálních kýva. A dnešní Pueblo People, asi nějakcí indiáni zase. Takové místa stále používají na obětní rituály. Nechci vědět, co je obětní. Tam jdeme teď? Do vnitřních pokojů. Interiér vás. Jsou velmi tmavé, dveře jsou nízké, občas nějaký schod. Buď opatrný. Počkej, ale tmavé, jako myslíš které? Tak trošku mi chybí střechy, no. Nekvalitní stavba, podle mě. To je rozbité tak do takového. Tak přece jsme se dočkali. Jsou tady pokoje a jsou úplně tmavé. Plexisklo. To asi je původní ještě. Musí pojít na strop. Původní? Že jsou plně super i po 900 letech. Tak právě jsme narazili na pokoj, kde ten strop asi nebyl tak super po 900 letech. Jsou tady ocelové stojky, které se používají k bednění stropu, když se betonuje. Ty teď koukáš skrz původní vchod do místnosti. Teďka jsem si vzpomněl, že vám musíme říct ještě jednu informaci důležitou. Včera jsme potkali psa Penku před McDonaldem. Já si myslím, že jo. No, že to tak moc nejde. Chtěl bych se napít asi. To máš misku? Opuštěnou a měla někde štěňátka. Ano. Měla mlíčko na velikost ruky. Takže jsme dneska museli jít do Petka a večer si koupila záložní konzervy pro psy, kdyby náhodou zase někde byli nějací a potřebovali by trošičku jídla. Kdybych byla doma, tak si je vezmu domů. Tady to nejde. Teď aspoň nějaké mě. Třeba nějaké ještě potkáme, no. Já jsem měla jenom housku, tak jsem jí dala aspoň housky. Super. Když nepotkáme, tak to zůstane Míšově. Který se z toho poblíje.
Teďka ukážeme, jak to vypadá z dálky. Je tady jedna taková zeď dlouhá, kterou vymysleli tak, že v době letního slunovratu slunce vychází přímo proti té zdi tam v dálce, pak se drží pořád nad tou zdí a zapadá zase asi tam. Když se jako podíváme tady, tak jakože tam by zapadlo a tam by jako vyšlo. A jinak tady tyhle plachové věci, to asi musel být dobrý výnos. A tady ještě nějaká zvláštnost, kromě toho, že nikdo neví v podstatě nic, na co sloužilo. Tak tady je speciální tmavá vrstva ve zdi, kterou zase nikdo neví, k čemu byla. No, ale že si dali prostě tu práci a dali tam takové zelené kamínky schválně. No, vypadá to hezky. Ale zase se neví proč. No, nikdo neví proč. Ani proč to sloužilo všechno tady, k čemu to bylo. Proč to tak postavili? Proč to upustili? Jak to postavili? Kdo to vymyslel? Proč to tak vymysleli? Přesně. Tohle jsou podle mě asi původní Aztékové a dodělávají to teďka. Spoštění. Takový malinký hrot.